Ahoj, ahoj, vítám vás u mého dalšího videa z Kostiček. A dneska se konečně podíváme, co budeme dělat dál. Já jsem nad tím trošku přemýšlel, mohli bychom jít prozkoumat tady trošku ty doly, jestli tam něco najdeme. Nějaký to železo, uhlí, když uhlí už máme celkem dost. Si kouknu, už si udělám železní věci, bych to tak viděl. Jelikož mi pod mým minulým let's playem nepřistál žádný komentář ohledně toho, kde bych měl bydlet, tak jsem se rozhodl, že budu bydlet nejspíš někde v džungli, jak už jsem tam ještě nebydlel. Takže abych taky vyzkoušel úplně všechno, tak já si tady jenom uložím takhle základnu a necháme to růžový, jak je to jedno. Tak a minule jsme se tady někde jo, tady jsem někde spadnul, já už nevím, kde to přesně bylo. Jak mě tam zabili. Au, au, au. Samozřejmě, zase špatná obtížnost. Tak, to bylo tady někde, že jo? Jo, dobře. Musím si udělat i další meč, teda. Na to jsem nějak nemyslel a pochudně nemám. No to jedno, se tady vytěžím hnedka uhlí. Tady. A hnedka si z toho uděláme pochudně, teda. Podívám, jo, dobře. Z toho si uděláme nějakou tu pochodeň, aby jsme taky něco viděli a mi dali trošku uspokojit ty zombíci a kostlivci a tahle ta věď. Nesnáším tmu, jo. To nikdy nevěstí nic. Dobrý, jo. Tak. Jsem to tady asi měl, co jenom jsem si toho nevšiml. No, to jsem celé já. Já myslel, že uhlí nemám. Tak. Skáču podívat semka, no, jenom železo. Jaký železo, taky vezmeme. To je hodně potřeba samozřejmě. Tohle jako je nudný díl, tohle to bych to tak viděl, ale já teďka ze začátku jenom budu dolovat. No, dolovat, ale jo, dolovat. Ale pak se asi nejspíš pustím do dostavby toho domku. Teda domku, do začátku stavby mého domu. Lépe řečeno. Tak. Doufám, že se vám bude líbit, já teda vůbec nevím, jak to budu dělat. Mám si nějakou malou představu, ale to není nic moc, zase podívám se tady zase. No tak toho jsem teda fakt nechtěl vidět. Všechno jo, ale toho ne. Tak, toho tečeme hnedka. Uhlí. Já mám hodně pochodní, abyste viděli. Jsem si taky všiml, že na tom videu, když nedávám pochodně, tak tam je to teda úplně kompletně tmavý. Mohl bych to samozřejmě zesvětlit, ale myslím, že je lepší dávat ty pochodně pro mě, abych víc viděl. Tam zase něco slyším, asi nějaký jako slivce za mnou. A ten mě teďka nezajímá, mám tady důležitější věci. Tak, šup, šup, šup. Aha, úžasný. Opuštěná jeskyně, fuj, pavouci už jsou tady. A v tom hnedka spacifikujeme. A já si udělám tady normálně. Tady mám o sebou, nemám o sebou asi, že ne. Nemám o sebou stůl. Ale ježiši, co ty tady zase chceš? Nech mě bej. Tak, ukažte. Ale jo, ten stůl jsem si chtěl udělat. Jo, dobře. Tak si ho uděláme a udělám si meč železný, protože s tím letím bych toho asi moc nezmohl. Železný je přece mnohem lepší. Tak. Co už vymíním. A jdeme na to. Byl bych šťastný, kdybych mohl najít toho malýho pavouka v kleci, ten spawner. A doufám, že ho teda najdeme, protože tady koukám, že to zase bude nějaký rozvinutý. Když nesnáším ty pitomý pavučiny. Jsou taky všude. Ještě mezi tím tady budeme pěkně takhle kutát. To vykutám asi dost, tam se mi teďka nechce. Zůstanu tady nahoře, anebo vydáme se dolů. Tam toho třeba bude víc.
Tak tamhle tam už nic, dobře. Jo, všude, tak je tady všude uhlí, toho bude mít do zásoby, potom aspoň ho pak nebude muset těžit. Co může být tady vzadu? Válku slivese, to jsem teda nechtěl. Tak, já to mám vůbec sebou nějaký jídlo? Jo, mám. Už jsem selek. A no nic, tady to nechám být. Na to tady kašlu. Vezmu si tohle. Přímý smůle bych to když potom spát. Jak se to znám. Asi nic, že jo? Tady asi. Co je tady? Kašme se na to. Jedna, dva, tři a nic. A vždycky takhle kupuji do dálky, protože by tam mohla být nějaká chruba. Takhle je možnost, že ji aspoň najdu. A se tam nechci kopat, tak nějaký blázen, třeba 20 kuskýšek, a tam potom nebude, to zase zbytečný. Ji najdu taky tak, kdyby tam byla asi. Tak musíme najít toho pavouka, toho já bych moc chtěl na zkušenosti, protože těch není nikdy dost. Co je tady zase? Tady zase jenom uhlí. Tak toho bude asi dneska dost toho uhlí, jak tak na to koukám. A to vůbec nevadí. Uhlí je taky základ, že jo? To je jako dřevo. Bez dřeva by to nešlo. Bez dřeva bychom si už věcí neudělali. A mluvám sem. Jsem nějaký nemocný, jsem čím dál víc nemocný. Možná to poznáte i na mém hlase. Ale doufám, že se to bude moct dát poslouchat a že to nějak přežijeme takhle. Ne, kopat pod sebe, to by bylo nesmysl. To ani náhodou. Čup. Je všude. Tak už mi to uhlí začíná líst i dokonce na mozek. Protože je ho fakt už hodně. Až moc mi to tak přijde. Nic není. Tak, ježiši, to jsem si zase naběh. To jsem celý já. Tak, pojďme si. Když dáme zpátky třeba. To jsem ještě nebyl. Tak se tam hnedka podíváme teda. Toho uhlí teda, toho je až. Už mi to docela leze fakt teda vysloveně na mozek. Už možná i přestanu kutit, když na něj narazím. Si myslím, že teďka už asi máme dva staky. A to by mělo bohatě asi stačit. Ale to je hnedka něco jiného s tím železným. Tajný pokochání. Ach, tebe potřebuju, je vás nějaký kostlivec asi hnedka. To budu nadšený ovšem. Tak. Jsem skočil ten zelený blázen a mám po ptákách asi. Jak bych to tak viděl? Přem štěstí se tady teďka vynoří někde z ničeho nic. No a tam je kostka, dobře. Za ní vydáme asi. Ale nech to, ježiši. To není možné. Vždy mi pokoj. Jej, da ono jich tady jaksi víc, no. Mně přišli tam nebo tak asi, že jo. Co to tady je? Další, jo. Tady je Almese. Jo, asi vidím dobře. Jo, úžasný. Tak to je úžasný ovšem. Dobře, tady si vezmu to železo a půjdu tam zpátky. Našel jsem totiž asi pavoučí spawner, jak to tak vidím. Takhle. Já si to aspoň myslím, bylo tam pavoučina šáš a i divoký pavouci se tam hemžili jak nic. A kdybych to vzal spode mě kudy. Jo, on už na mě leze. Ježišmarja. Se všude musím zasekat o ty pavoučiny, to se není možné. Takhle já bych to mohl vzít možná takhle někudy spodem, že jo. Ty vole, tam toho, já nevím, jak se tam dostanu, aby mě hnedka nezabili. Možná, ale ty toho ne. Takový pošuk, ty jo, to je neskutečný. Dobré. Oni ho tam napadli, nebo co?
Asi jo. Tak, takhle. Tyjo, tak ten je fakt štve, mám luk a šípy. Asi ne, co? Jsem si ho totiž neudělal. Tyjo, tak to ne, já se musím najíst. Takhle bych tam zase umřel a to by bylo úplně zbytečný, si myslím. Čup, to než se doplním, tak si tady zase vezmu nějaký to uhlí. Aby toho nebylo málo. Tak. Tyjo, tam toho je teda. Docela se bojím tam vlítnout na ně, ale musím to udělat. Počkám, ještě se maličko vyhýluju, tak. A budu tam muset jít, jo. Tak. Aby tam mohlo být maličko světlo. Tak. Ještě šup, načítej se, jo. A nebo když se tak podívám, tak tady odtaď. To ne, nebudu zkoušet. Tady padá, bezbytečně. Tak ani mě nekousli, se divím teda. Ještě mě může nechat být, snad ne. Já si udělám tady takhle cestičku. Už jsem na to přišel. Kde je zase tenhle ten zombík? Doufám, že ne někde u mě. A to snad ne. Ježiši, kde se tady zase vzal? Jo, tam mě musí dostat vždycky, ty. To snad není možný. Ty jo, to myslím se taky na tebe ještě víc teda. Ty zalez a já bych potřeboval si udělat nějaký pochodně, jenom takhle malinko. Pojď sem, taky vypadni. Kousl mě, nevím, asi ne. Tak, ty tam je takových šípů, ne? Ale jsou taky ty blázni. Ty jo, já teď přemýšlím, jak se tam prostě dostat. I dokonce už přemýšlím o tom, že bych se vypnul v tížnost, teda. Jejda, blázni. Nevím, proč má tím sekiru, ale... To snad nemají ničemu, ale nechte toho už, jo. Přestává to mě bavit, měl jsem si na vás vzít nějaký ten luk, ty. Tak, se mi spawnujou už, ty. To přece nejde. Tak. Doufám, že teďka bude aspoň něco větší klid, teda. Že jich tady... Ty jo, tak to je i tamhle něco, nebo co? A ty tady zase blbneš. Jí taky domů, ty jo. Nějaký nerozčiluj. Ty tam asi nedošel, no dobře. Tak, tady už taky nemohu spawnovat. Ale každopádně ten je tam někde zalezlý. Dobře. Ten tam teďka může zůstat každopádně. Tak, nech toho. Zlobíš pěkně. Tak, šup, šup, šup. Ty jo, já jsem úplně teďka se mluvám, že ani tolik nemluvím. Já tady fajtím s nima, jak se mi to přestává líbit, kdo to byl. Táhni. Tady tomu nikdo chodit nebude teď, když nemám čas. Ani náladu, že jo. Ty jo, tam je snad ještě další, ne snad. A to bych jako doufal, doufám, že tam bude ještě jeden. To by bylo nejlepší samozřejmě. Tak. Jeden není nikdy dost a dva jsou dvojitý zkušenosti, že? Ten je mnohem lepší samozřejmě, ale nechte to, hoši. Já vás nemám náladu. Takhle, takhle, šup, šup, šup. A zase ty pochodně, ty. Takhle. Dám si to víc, netka 64, jasný. Tak šup, ký. Tak a můžeme běžet. Si to tady samozřejmě teda označím. Si dám... Takhle si to nazvem. Tam zjím šupy sem.
pak nebudeme to zase nějak dlouze popisovat, samozřejmě nechám to takhle jednoduše. Kdyby jsem tady našel pavouky, ono mi to už dojde. A to se mi líbí, to se mi líbí, tohle se mi moc líbí. Tam je na pochodeň. Tady, ještě tady takhle dozadu. Protože tam vzadu zase tam už nic snad. Přece jenom tři, tyjo, to už bych měl moc velký štěstí a to už bych sobě možná ani nedostal, kdyby to bylo takhle daleko. Kdyby se pak nespawnovali. Tak. Kupujeme ty pavučiny tady a já doufám, že tam najdu ještě jeden teda. Což myslím, že by se jim mohl povíst. Jo, zombíkova. Šup, fuj, ani. Ty vole. Tak se omlouvám za to slovo. Můžeš. Díky. Já jsem se tady od toho zamotal dokonce i já teďka. Nech toho, když teďka se nemůžu tady. Mě tady chcete zaháknout, ty, abych se pak nemohl hýbat, no to je úžasný. Ty jsou teda slušně vychcený. Ale já jim tady udělám takhle hnedka. Zeď. A můžou mi, vy víte co. Semka už chodit nebudou, tak. Tak tady nám je zase vylítne 150 pavouků. Ty jo, jsem si málem vykopali tohle tu snad. Co je tady zase? Ach jo. Saky zadělám. Nechci, aby mi tady něco lezlo. Nemám na to vůbec náladu. Tak. Šup, šup, šup. Musím jenom takhle kabel. No to bude stačit, že jo? Takhle. Tak. Pak budu muset vykopat ty všechny pavučiny, teda asi. Jsou tady taky úplně zbyteční. A stejně až tady budu dělat. V tomhle díle ještě tu formu asi dělat nebudem. Jakož nemám ani jeden redstone. Hlavně nemám sticky pistony, takže bych je, kdo jste již dělali formu na cave pavouky, tak jistě víte, že tam potřebujete potom na zadušení nebo na zmáčknutí těch pavouků na konci, že potřebujete sticky pistoly. Nebo spíš jeden, ale já tam používám dva i na uzavření toho přísunu těch pavouků. Aby mi neodlítávali, když je zmáčknu, aby neodlítávali zpátky třeba nebo tak. Tak, teď se mi to zase podělalo, když to řeknu ještě tak nějak slušně. Tak poučiny, poučiny. Jdu mlátím tady tím kamenem. Úplně jedno asi, když to budu mlátit. Tak. A tady to zadělám. Tady. Přesně tady. Jsem ještě ujím klatočku. Tak a tady to zadělám. Nevím, proč jsem to dal tam dozadu, a to nevadí. Takhle. Tak. A já pak musím udělat ty pavouky, jak já to udělám. A to vždycky celý zadělám. Jistota, jistota, jsem nějaký jeden, kdyby náhodou. Člověk nikdy neví, u těch pavouků, oni jsou to blázni. Vykupu. Tohle taky nepotřebuji tady, tak to je zbytečný. Tak já už si teďka, ani kdybych to dneska chtěl dělat, tak já už si nepamatuju. To nevím, na kolik to má být, myslím, že to má být 8, 8 na 9. Nevím, fakt to bych teďka dokonce i kecal. A to nechci, takže to necháme na příští díl třeba. Když už budu mít k tomu příslušné věci, já to pochybuju. Se nejdřív musíme udělat slime chunk. Bez toho to nemá cenu. A nebo že bychom to načali a pak počkali, než budu mít ty sticky pistony. Ale to zase bude, bych zase pak dodělával věci, nedodělával bych je a to nechci samozřejmě. To by nedopadlo dobře, abych pak měl všechno jenom rozdělaný a nic bych neměl dodělaný. Si tam nedělal ten stůl tam tady, že jo, si musím udělat nový. Tak a tak nějak, jo, už vím, co jsem chtěl. To tady už žádný nemám, že jo, tyčky, nemám. Nevadí, nevadí. Dělám si dva meče. Udělám si kameny jenom. Tady ty poučení to bude stačit. Tak, šup, šup, šup. Tohle to mě nikdy nebaví, to vykutávat tady, vykutávat, nevím, teď se zbavovat těch paučen, prostě. To je taková nuda, to je neskutečný. Já tady to zadělám teďka. Cobblestone, ale zadělám to až tady. No, tohle se zbavím hnedka.
To je zbytečný. Vzdálenou v cestě. Tak. Šup, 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 tyjo, to je než to všechno vykupu. To je zase nudný díl, to jsem s vámi mluvám, teda jako za každý díl jsem se to si mluvám. Ale jinak to nejde, já to tady se toho chci aspoň zbavit, když už jsme tady, bych pak tady toho neměl zastavit. Dost dělanýho. Takhle. Tady kupujeme rychlosti. Jsem mi říkal v té džungli, tam potom mám takovou představu, že bych, já nevím, že bych bydlel, bych si udělal takový, jak to nazvat, stromový dům, jakoby prostě někde tam nahoře. A to ještě uvidíme, to uvidíte, jak to bude vypadat, až to budu stavět, tak si budete ťukat na hlavu, to je snad úplný píp, ňup, vystaví něco takového. To není vůbec hezký nebo vůbec nepraktický, teď tam musí jít pořád sem a tam a to a tam a to. A to chci vyzkoušet, já myslím, že už jsem vyzkoušel snad všechno. A takovýhle bydlení jsem ještě neměl, jsem si řekl. V minulém díle jsem vám samozřejmě říkal, že když mi napíšete do komentářů, co byste chtěli, kde bych bydlel, abych bydlel, nebo kde bych bydlel, takže to udělám. Ale jelikož mi nikdo nenapsal, tak jsem se prostě musel rozhodnout sám, kde budu bydlet. A to a dopadlo to tak, jak to dopadlo teda. Rozhodnul jsem se pro takovýhle dům, takovýhle řešení. Tak ještě nějaký železo. Tak zaděláme. Kolik tady toho ještě máme? Už snad moc ne. Stejně, já nevím, zatím budu potřebovat asi jenom, zatím jakým spawnerem budu potřebovat maximálně asi 4 kostičky. To já nevím, to bude fuška, oni budou takhle přijíždět. Já budu možná potřebovat 3 sticky pistoly, já je nechám jezdit takhle nějak a tady někde třeba, že se srazí a budou stát třeba tady a tady je budu mlátit. I když může taky odvíst kousek vedle třeba. No ale je to ideální. Tam škoda, že nejsou úplně ve stejný výšce. A to nevadí, já tam jednou budu mít pod sebou jednu kostičku a ten druhý dvě kostičky. A bude to vycházet. Tak. A to si ukážeme až v nějakým třeba, nevím, typnu, šestým díle. Až tomu budu mít věci a vybavení, a prostě vybavení. Takhle. Tak, kolik jsem říkal, 1, 2, 3, 4. Takže tady, kde je tohleto, tak to zabetonu. Tak šup, šup, šup. Mám ještě doufám nějaký další. Nemám. Já už nemám kobylu. No. To je špatný ovšem. To je špatný to, abych si tady nějaký nakopal jenom v rychlosti. Chtěl by to tak 20 kousků asi. Šup, šup, šup. Teď na to ani nevidím, kolik tam mám těch kousků. To nevadí. Tak tyhle ty 4 ještě vezmu a mohlo by to být tak na konci ty 20. Je 24, dobře. Tady takhle zadělám. Tohle nepotřebuju. Taky ne, tohle tam nechám. Tak a teď. Tady. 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 Jsem to dával teda úplně zbytečně, teďka, jak jste si jistě všichni všimli. Tak jsem k hodin kabli ještě, tak a je to hotový. Takhle, tak. Tak by to chtělo vyměřit, já teď, nebo nechám to vejfak na ten další díl asi všechno, nebo další, až budu mít k tomu vybavení. Ale když fakt nevím, jaká to má být vzdálenost a takovýhle ty věci. Tak samozřejmě, tam nemám dům hnedka, základna 51. Jak vidíte jistě na mapě, tak to je kousek. Tu si udělám výtah dolů a tam pomalu bych to mohl možná dokázat i vyvíjet přímo pod domem, ale to zase zbytečný. Dám si tam malou chodbičku a kousek poběhnu potom. Tam budu mít zkušenosti. Tak tady to taky ještě vymlátím takhle. V tom případě já se vykopu tady, kde jsem to zakopal. Jo, jsem ve se 30, 29. Já už slyším dokonce i zombíka někde vzadu. Ale toho zombíka nechám být, tam ježiši.
Jo, tak ne, prostě. Bouchni už ne, já ti tady nechci. No to je magor, no přesně jsem Kamilás, tak jo, začínám mluvit tak, přesně tak, jak jsem říkal, že nechci mluvit. Omlouvám se. Ne, to už je prostě jak bych viděl, že mi to odbouchne, ty tak já něco viděl. Mám uložený safe, ale zase nechci tady si nějak to se jakoby přišvindlovávat, nebo jak to nazvat. Tak. Tak se vykopu rychle. Pochodně jsou důležitý, samozřejmě, jinak zase nic neuvidíte. Tak, šup, šup, šup. Tady kousek, to mám hnedka nahoře. No, hnedka, jo. Je to kousíček jenom. Tyjo, ten mi tady taky deptá, ten zubík. Tady učí někde za zadkem. Ale tě, když si tam zaučte uši. Vůbec mě nezajímáte, ale jen si tam nějak křičte, řvěte. Dejte si tam, co chcete. Já tady teďka vlastně ani nejsem, tak. Takhle, šup, to vidíte to, mají bych tam nějaké schody, tyjo, tak si snad můžu přijít i přímo z domu. Tak, kde jsem se to tady zase vykopal, pytle. To jsem. Mimo, už jsem tady byl. Aha, jo, jasný. A to nevadí, to se budu kopat dál. To mě vůbec nevadí tohleto, že vím, kde jsem. Já si vykupu normálně takhle. Podle toho. Tak. Si udělám takhle. Jo, takhle stěnu si tady udělám. Takhle, tady to samý. Takhle. A zasuň, no bylo tam železo, to nevadí. Takhle to nechám a běžíme dál. Ježiši, nesnáším to. Vyšlo to tak, že nepadá všechno. To samý co písek, tyjo, ten tak úplně, to je jako humáč. Úplně nesnáším samozřejmě. Vždycky, když vidím písek, tak jsem úplně na větvi z toho. Že zase, když se tam někdy budu pak podkopávat, že tam pak mi zase bude padat. A už jsem nahoře. Tak. Už se blížíme k cíli lidičky. Jo, jsme nahoře. Tak. No, jsem to tady teda vymyslel. Takhle. Tak a základnu mám tamhle, takže já si tady vykopu. Aby to bylo aspoň ve tmě vidět. Takhle, tam ne, semka. Takhle, jo, přesně takhle to bude. Aby to bylo všechno vidět, tak. Až bude tma, tak tady prostě budu vidět takhle pěkně to osvícení místo. Ačkej, jsem si to mohl označit, ale to je zase zbytečný. A je, zombíci budou hnedka vylejzat a všelijaká havěť. Musíme honem domů do domu. Tak jsme tady. Takhle. Tady by ty cave spideríky asi neměly být. Teda asi určitě. Nevím, co by tady hledali. Už mám dost věcí. Takže já se kouknu, kolik máme čas. 28, 29 minut pomalu. Asi, jestli se koukám dobře. Takže já se vyspím. A tímto se s vámi teda loučím. Doufám, že se vám video líbilo, i když dneska teda nebylo už vůbec zábavný. Jako že jsem ani nevěděl, o čem zase mluvit. A tak měl jsem tam hodně problémy sám se sebou. Abych tam neumřel zase dole. Byla zase ostuda. A ostuda má to k tomu patří, no, ale já vždycky umřu v takovou blbou situaci, že to snad není ani možný. No nevadí. Takže já se s vámi loučím a budu zase opět šťastný za každý like, za odběr a